Já bych vás na tomto semináři chtěla uvítat jménem Ekologického právního servisu a Respekt institutu. Jde totiž o to, že na konci minulého měsíce vláda schválila návrh novely ústavy a také návrh novely zákona o NKÚ. Musíme samozřejmě konstatovat, že ten návrh novely je nedostatečný a vlastně neodpovídá možnostem, které nám ukazuje dobrá praxe v sousední zemi. Upozorním na to, že při přípravě na tento seminář jsem si všiml určitého rozporu, který je mezi vládním programovým prohlášením a koaliční smlouvou. Ta koaliční smlouva poměrně detailně popisuje právě tu účast a vstup NKÚ do kontroly k subjektům, které dnes nepodléhají této kontrole. Ale je tady s paní kolegyní Pík, když jsme tu část této koaliční smlouvy psali, tak jsme si toho, myslím, že byli vědomi dále. Je další věta, navrhneme způsob kontroly nakládání s majetkem právnických osob, ovládaných státem nebo územně samosprávnými celky. A já teda se přiznám, že my jsme příliš vpuštěni nebyli do textaci vládního programového prohlášení a tam ta druhá věta vypadla. Tam je pouze ta první věta, která hovoří o tom, že se pustí NKÚ do územně samosprávných celků a veřejnoprávních korporací, ale u těch osob, které jsou ovládanými, to znamená typicky obchodní společnosti, tak prostě ta druhá část té věty vypadla, no a zdá se, že teda vláda zatím se zabývá pouze naplněním vládního programového prohlášení a nenašel jsem tedy v tom vládním programovém prohlášení jiný oddíl, který by tento rozpor vysvětlil, respektive odcitoval tak, jak je z té koaliční smlouvy patrný. Já musím říct, že za této situace jakéhosi možná nedostatku v tom vládním programovém prohlášení se cítím být zavázán koaliční smlouvou. Já jenom připomínám znovu, že se jedná o ústavní zákon a už se nám několikrát staly věci, které jsme považovali za dohodnuté v Poslanecké sněmovně, narazily potom v Senátu. Co vše by NKÚ směl kontrolovat, jestli zákonnost, věcnou správnost, hospodárnost i účelnost, kam až daleko by měly jít? Podstatně je vlastně, jaký bude efekt té kontroly. Vlastně my, kteří na půdě kontrolního výboru ty závěry Nejvyššího kontrolního úřadu jednotlivě projednáváme, tak vidíme, že skutečně v tuto chvíli Nejvyšší kontrolní úřad kontroluje víceméně tu finanční stránku věcí, ten finanční audit, řekněme, ale ten výkonnostní v podstatě zatím jen jsou tam nějaké náznaky. Čili právě sociální demokracie samozřejmě v tomto má kontinuální názor dlouhodobě, podporujeme rozšíření pravomocí NKÚ, ale samozřejmě říkám rovnou, že je potřeba vidět, že tam bude personální náročnost. Pak moje otázka tedy zní, zda jste ochotní jednu z těch variant podpořit, pokud se objeví na půdě Poslanecké sněmovny. Cokoliv, co má šanci vykodit. A vzhledem k tomu, že jsme tady s panem kolegou oba předsedové výboru, já ještě předsedám poslaneckého klubu, tak si myslím, že je na místě, abychom tyto věci otevřeli v našich poslaneckých klubech a na jednání K6, K9. Pardon, to je možná trošičku podobná písnička jako u přímé volby prezidenta republiky, protože tady nejde o Poslaneckou sněmovnu a vláda může na krásnou navrhnout v zásadě cokoliv, ale je třeba si uvědomit i roli Senátu. Bez něho to prostě vůbec nejde. Jinými slovy, tady představa, že pouze koalice se na něčem domluví, je zcela cestná a rychlá. Toto musí být dohoda napříč politickým spektrem. V tuto chvíli si netroufnu hovořit za naše senátory, rozhodně. Ale myslím si, že cesta by mohla být i ta, že by pozměňovací návrh podal kontrolní výbor. Takže rozšíření zcela jistě teďka mluvím za KSČ, protože my jsme prosazovali i v minulém období rozšíření pravomocí NKÚ. Otázka je, protože ve sněmovně už je tisk 351 a 352, vlastně ten vládní návrh, tak je akorát otázka domluvit, v kterém výboru to bude projednávané a v kterém výboru budou ty návrhy předloženy. Tak já se budu varovat toho, abych něco slibovala komukoliv, jsem si vědoma té politické reality, ale jsem členem vyjednávacího týmu a jako takový mám možnost navrhnout o požádat pana premiéra o zařazení této otázky na vyjednávání K9. Já jestli můžu, tak bych trošku schladil ten optimismus, protože my jsme se, jak jsem říkal, v minulém volebním období shodli také napříč politickými stranami a ten návrh byl předložený
ale bohužel v tom návrhu bylo jenom rozšíření na ty kraje a obce a už tehdy se proti tomu návrhu zvedla vlna odporu. A říkám za nás, že jsme připraveni, pokud to bude zájem z vaší strany, tak prostě tu odbornou expertizu, kterou máme, určitě nejsme jediní, ale máme v této oblasti něco nastudovaného a nějaké kontakty, ze kterých můžeme přinést dobré praxe ze zahraničí, tak jsme prostě schopni v této věci odbornou pomoc nabídnout.